Bacha, to má na většině z toho, mami. Čítaj. Já si to vyzkouším, Tam já vám to stiším. Jak to vypadá? Ale ten budík nefunguje. To je jedno mínus. To je mínus. Kamu? Prkínka. Na zadech. Střecha mi upadla. Já neznáším trojkolky, ono se to takhle, ono se to převrací. Já mám dneska hlas jak. Já mám potřebu, si pak vezmu nějaký. Nechci. Zkusíme autobus na dálnici. Dáme ho. Jo, dám. Zkusím. Tak. Nejde. Jo, jde. No, tak si musím dát toho kameru. Ne, tam. Tak. Kamo, já jsem dneska nastydlej. Dobrý, jde to. On tady není plyn. Je škoda. Autobuse. Další minus. Zkusím něco. On musí ten policajt tady přede mnou uhnout. Já to zkusím. Ne, nejde to, nejde. U nějakého to šlo. U nějaký, třeba toho teréňáka. Tak to jde. Pak spadneš dolů. Já jsem jenom spadl dolů. Jsem dělal stojku. Ne. Jestli znáte Pokyce, Pokycece, 3C. A měl, myslím, 50 odběrů. Tak to jsem byl já, ale já jsem nějak zapomněla účet. Jsem mám nějak tam mám něco potvrzovat o nějakých těch blablabla. A oni se prostě rozhodli, že jsem prostě, že jsem si prostě nějak jako, že už jsem usnul, jako, nebo že já na to neodpovídám. A tak oni mě prostě nějak já to nepochopím. Oni tam začali psát, váš účet se smaže. Počkej, jak to tady má? Váš účet se smaže, pokud zadáte heslo. Počkej. HPPS, prostě nějaký ty čárky, mezery, čísla, ale já jsem to vůbec nevěděl, odkud to mám vzít a ono se to prostě smazalo. A tak doufám, že se to nestane i tady tím. Já teď koukám na mail asi docela dost koukám na ten mail.
Kamo, vám se to asi teď seká trochu, jo? Tak já trochu zpomalím. Aby se vám to nesekalo. Nebo asi lepší věc. Já jsem povím, že zavadím motil, takže jsem tak dlouhý. Tam já mám ještě... Kamo? No, tak... Kamo. Dobrý, jenom otevřely se dveře. Kamo, mám vůbec nějaký cestu? Nemám cestující, myslím. Uhni, jsem autobus, má přednost. Kamo, dobrý. Paní mě tady nějak... Já nedělej blbosti. Bratře. Já nejsem bratře, nedělám bratře. Jsi bratr můj, ne, ty voko. Ale... Jo. Červená, nevadí. Binga. Bohem, policajti, já si vás. Já vám uteču. Ujedu. Jsem dneska taky úplně. Dáme tempomat. Oni to automaticky bude držet. Asi počím. Čau. Tak, lidi, už jsem tady. Co se stalo? Kámo, mě už svítí motor. Vidíte tam nahoře ten budík? A ten motor červený, tak dáme menu. To fakt skončilo, dáme. Zkusíme to. Kam, mám takový lidi 7 minut, až bude 8. Dáme to. Tak. Ještě můžeme tady se projet s tímhle autíčkem. To je takovýhle frajer. To turbo. Slyšíte? Ale to jsme se moc neprojeli. A tak dejte odběr. A zatím. Papa, lidičky, bye bye. Dejte odběr.